Ahoj, vítejte u nového videa a dneska jsem si pro vás připravila druhý díl valentýnského speciálu. Tentokrát si připravíme nějaké valentýnské dekorace, jak si doma vyzdobit byteček, když budete chtít třeba oslavit Valentýna doma s přítelem a nebudete chtít nikam vyrazit. Jako první si připravíme tenhle srdíčkový obrázek. Budeme potřebovat zase krabici od pici, tentokrát jsem ji zabalila do takového balícího papíru, pak nějaké větvičky, tušku, tavnou pistoli a nějaké nůžky. Já tady mám tyhle multicutter od Skillu. Tuškou si předkreslím jemně srdíčko. A pak do tvaru srdíčka budu připravovat větvičky a vždycky si ustříhnu nebo uříznu takovou velikost, aby mi šla přesně do toho srdíčka. A tady už mám srdíčko předpřipravené a nakonec už vlastně stačí jednotlivé větvičky přilepit tavnou pistolí a vygumovat obrys srdíčka. Jako druhý tip si připravíme tyhle valentýnské věnečky. Na věnečky budeme samozřejmě potřebovat třeba nějaký chemo nebo nějakou bavlnku, pak tady mám polystyrenové věnečky. A polystyrenové věnečky jsem si jednoduše omotala chemlonem a tou bavlnkou a konce zajistila tavnou pistolí. A nakonec už stačí věnečky dozdobit. Na další dekoraci budeme potřebovat nějaké větvičky, vázu. Mám tady ty gelové kuličky Aqualinos, které dám do vázy. Pak jsem si vystříhala papírová srdíčka a mám tady světýlka z IKEA. Papírová srdíčka si jednoduše přilepím na větvičky lepící páskou a pak navěsím světýlka. Doporučuji nejdřív navěsit světýlka. V komentářích mi dejte vědět, jak si na valentýnský den připravujete vy. Já se s vámi prozatím loučím a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!